Jdeme se podívat na nové místo. Marku, co to máš vlastně v rukách? Marku, tady spadají stromy trošku. Potřebujeme prořezat cestu, aby jsme se mohli dostat skrz. A my se jedeme teda podívat tam, kde budeme možná žít, viď? Jedeme se podívat tam, kde budeme možná žít. Ano. Za čas prostě takhle s váma prostřednictvím tady tohohle toho povídání, tak s váma jako komunikujeme. A i tím, že třeba spolu komunikujeme na sociální síti, třeba Instagram, kde nám často píšete otázky. A my tady ještě máme takovou jednu věc, že někdy před 3 týdnama jsme dělali podobné video, nebo před 4 týdnama jsme dělali podobné video, a kde jsme ještě neodpověděli, nebo odpověděli jsme na část otázek a zbytek ještě ne, a to jsme se nechali právě na dnešní den. Ano. A dnešní den je takový specifický v tom, že za chvilku, dneska teďka je kolik, teďka je 13.38, tak zhruba za hodinu, už budeme v podzimu. Ano, astronomicky. To je pravda. Jo, takže dneska už máme poslední hodinku, kdy máme léto. Hodně moc lidí se nás ptá na ten pozemek a ty si dávala do začátku tady toho našeho povídání, což taky nevíte, ale Dominika často stříhá naše videa, velmi šikovná, protože má takový hezký talent v tom malování, v tom kreslení, že? Tak, a ve stříhání. A ve stříhání. Nůžkama. Tak, a nůžkama pěkně stříhá náš. Nůžkama pěkně stříhá. Nebo v Adobe Premiere. Ano, teď je nůžkama stříhá tady ty naše občas takový ty povídání a videa. A, takže pak, když se nám podařilo tam dát hezky ten pozemek. No, snad jo. Snad jo. Tak hodně, tak to právě spolu souvisí, že hodně lidí právě se nás ptá na to, proč jsme se vůbec jako vydali hledat nový pozemek. Ano. A z jakého důvodu, co nás tomu vlastně vedlo. Ano, ano. No, Maximilián tady do toho promlouvá dneska celý den. Ano, Maximilián je dnes velmi šťastný člověk. My jsme se rozhodli se přestěhovat. A to z toho důvodu, že bychom rádi měli něco, co je naše. Zároveň shodou okolností se i jinými vnějšími vlivy vlastně majitel tady toho pozemku, na kterém my jsme, tak se rozhodl ho prodat. Ano, je to tak. A my nejsme úplně schopni ten pozemek si koupit.
A i jsme vlastně nad tím hodně jsme nad tím přemýšleli, byli jsme nadšení, protože jsme řekli za každou cenu, prostě to tady berem, to tady milujem. Narodil se nám tady syn, je tady nádherný výhled, jsme fakt jako v divočině, v lese. Můžeme tady svobodně se procházet s pejskama, nikdo nás neřeší, nikoho tady nepotkáváme. Tohle všechno se nám moc líbilo, ale pak jsme začali trošku víc jako přemýšlet a ona je ten, kdo u nás byl, tak to ví. Jsem velmi špatná dostupnost. Je to na čtyřkolku s tím, že v zimě musíte prostě chodit do kopce. Teď Anička už je hodně stará na 14-letý pejsek. Už jako špatně chodí na ty zadní nohy. Uvidíme, jestli vůbec spolu zvládneme tady tu zimu tady. Teď ten velmi akční veselý Maximiliánek, pro toho to evidentně nebude problém, protože ten povídá až je šťastný úplně ze všeho, jestli ho slyšíte. Tak komu to vadí, tak se omlouváme. Fakt tím nemůžeme nic dělat. A tak jsme nakonec dospěli k závěru, že možná bude lepší nějaké místo dostupnější. Ano. Možná i větší tou rozlohou, protože tady by to ani nebylo na to, na ta tvořivost zase tak velké. A mohli bychom si tam postavit do budoucna, do jako řadu let, jako za několik let, bychom si mohli postavit třeba malej domeček, nějakou místnost na setkávání, mít tam třeba ovečky, nějakou malou studu pro ně na zimu a slepičky a nějaké krásné místo na dalekohled, víš, pro tebe, abychom vám mohli ukazovat potom na nebi ty hvězdy a celkově se setkávat. Takže tím pádem potřebujeme i místo dostupnější, aby tam mohli přijet lidi, aby měli kde zaparkovat, aby my jsme tam měli životní prostor, protože jsme oba dva s Markem kreativci, víte, že já maluju ráda. Baví mě i ty velké formáty, které s Maringocerou dost těžko. Naše fenky taky potřebují nějaký prostor a Marek by chtěl piano už pět let. Od té doby, co znám, já podle mě ho chci celý život, ale prostě co já ho znám těch pět let, tak chce piano. A já jsem měl piano, klavír. No ale doma. No doma jsem hrála doma, klavír. No, ale ne takhle jakoby svůj ve svém domě. No to bych rád nikdy. No, takže to jsou všechno naše vize, o kterých mnohých už určitě víte a tohle všechno nás přimělo k tomu a popošťouchl nás vlastně jenom tady ten majitel, což je náš dobrý kamarád, že stejně bychom museli odejít. Takže... Takže odejdeme. No a dalo se to tak jako hezky dohromady, protože samozřejmě my to místo, kde bychom chtěli být, tak už hledáme prostě další dobu. Není ano. To jako jen tak, že najednou jsme vykopli nějakou výzvu nebo něco takového, tak. Ale už jako opravdu další dobu se díváme a hledáme. A no a pak se to sešlo a potkali jsme jednu úžasnou rodinu, která zase má hezké místo. No a tak to vypadá, že tam prostě budeme. No takže je to takový hezký, že my si samozřejmě píšeme, co by mělo všechno být na tom, jak by ten náš pozemek měl vypadat, jak to, co by tam mělo být a nemělo být a všechno jsme si hezky sepsali, no a jsme zjistili vlastně, že je to to místo přesně, který hledáme. No. My určitě budeme časem sdílet víc, ano. Jenom teďka ještě to nemáme třeba prostě podepsaný papíry, nemáme to koupený a tak dále, takže jsme vám to tam jen tak jako i trošku jenom ukázali a časem určitě se můžete těšit, jestli se to vyvede, tak bude hlavně sranda tohle přestěhovat, co tady máme. To bude velká sranda to přestěhovat, samozřejmě, hele, a já tady mám potom hnedka na tebe takovou jednu otázku, ano. A to je, kdo z vás má lepší paměť, jestli si připomínáme jako Jak to souvisí s tím, co jsme si teďka bavili? Jo, jak to souvisí to, no, tak jestli máme, kdo z nás dvou má lepší prostě paměť, tak povídej, kdo z nás má dvou lepší paměť. No, já myslím, že už jenom formou kladení této otázky asi úplně jasný, kdo z nás má lepší paměť. A asi ještě úplně jasný, že to úplně nebudu já, že jo? Tak ty jsi říkala, že máš takovou tu týdenní, že jo? Takovou tu krátkou dobu, že jo? Říkala, ne? Nebo ne? Jak jsi to říkala? Ty jsi to tak nějak říkala, ne? Co? Jo, jako mám, no. Mám jakoby... Takhle, jakoby. Jsi to rozdělí být. A vy jste si jako nemysleli, jo, že jsem nějaká... Hej, počkej. Tak já mám třeba... jako silnější paměť než Marek na krátkodobé věci. Záležitosti, takové jako praktičtější, řekněme, jo? Když už bychom si měli porovnávat, což my samozřejmě jako neděláme, že jo? Nikdy. Takže... Ano, nikdy to neděláme. Takže já mám jakoby lepší tu krátkodobou paměť, ale ano, je pravda, to musím uznat, co se týče
těch starších záležitostí, tak to si líp pamatuje Marek, hlavně takových těch, jako kdy jsme třeba byli, kudy jsme jeli, jak to tam vypadalo, co všechno tam bylo, letopočty a tyhle věci, to já si nepamatuju. Mm-hmm. Moc, jako něco jo, ale jakoby třeba jinak občas. No. takže jsi lepší v tom. Jsou lepší? V tom. Dobře, tak jo. A pak tam byla taková záludná otázka, nevím teda na koho, mm-hmm. protože u sebe teď už nemám ten papír, ale nikdo se nás... No, to je borec dneska. Nikdo se nás ptal, jaký máme názor na šedivé vlasy. Jaký máme názor na... Já si myslím, že šedivé vlasy... A jestli si je barvíme? Já myslím, že Marek se barví na šedo. Já se barvím, co tím chceš říct? Ne, jestli dělám srandu, jakože krásně jako stříbříš, ale nevíš, víš tohle. To je v ruku v ruce s moudrostí, víš? Tohle. No samozřejmě, to se tak říká vždycky. Ne, to se neříká, to je pravda. Je to pravda, jo. Je to pravda. Tak jo, je to pravda, jo. No, fakt, a však, hej, já to říkám od té doby, co Marka znám. Říkám, ty budeš tak krásný, až budeš mít celý ty vlasy bílý a ty bílý vousy a k tomu tu snědou pokožku. No, to bude něco. To budeš takový dět vševěd. Dět vševěd. Dět bílovlas. Bílovlas. Dobře. No, tak budu dět bílou vlas. Dobře. A jinak jakoby já, ne, to byla vlastně otázka takhle. To byla otázka ale na tebe. To byla ale otázka ne na mě, ale to byla otázka, já nevím, proč mě do toho vůbec zatahuješ. To byla otázka na tebe, jestli ty si, co ty říkáš naše jediny a jestli si budeš barvit vlasy. Ne, jestli si barvíme vlasy. Ne, jestli si ty barvíš vlasy, proč bych si já měl barvit vlasy, ale ty, jestli si barvíš já vlasy. Já si ještě nebarvím vlasy. No a až budeš mít šediny, takže jedno, jakože budeš mít šediny jednou. Asi se budu barvit. No tak vidíš, no tak je to vyřešené. Ale třeba jenom henu, ale já nevím, já ještě jakoby, víte co, na to se špatně odpovídá, mě teďka 31 mi bude. No. Já nemám šedivé vlasy, mám svoji barvu celý život, asi na základce jsem si tady udělala dva takhle blondětý jakoby proužky vepředu, vypadalo to strašně a mám přirozeně vlnitý vlasy, já se s těma vlasama nic nedělám, kromě toho, že si umeju a trošku si vyfoukám vršek, můžeš mi to dosvětit, dosvědčit, ano. To je všechno, co s těmi vlasy dělám, i si je stříhám sama, takže já nevím, jako jestli třeba za 10, za 15, za 20 let, otázka je, kdy budu mít šedivý vlasy, třeba dospěju do toho, že si je nebudu barvit, ale kdybych teďka začala mít šedivý vlasy teď v mém věku, tak si dávám určitě hnědou henu. Super, dobře. Hezky jsi to vysvětlila. Ano. Tady k tomu. Ano. Co tam máme dál? Počkej, byla tam, jo, vím, byla tam otázka, nevím. No, já mám dobrou krátkodobou paměť, já si máš vzpomenu. Máš dobrou krátkodobou paměť, počkej, já si vzpomenu už. Tady to můžete najíždí. Vidět, kdo z nás tady má lepší paměť. Ne, protože já přemýšlím nad tou otázkou, důležitou otázkou. Jo, už vím, jestli někdy, já to řeknu po svým, jo, ono to bylo napsané jinak, ale jestli jsi někdy dokázal představit, anebo jestli si někdy uvědomuješ, že to, co teďka říkáš, může být také jen iluze. Určitě jo, jako určitě jo. Já to mám tak, že třeba když jsem byl na ayahuasce, třeba v tom, nebo jak se říká správně, ayahuasce, ne ayahuasce, ale protože to říká, ale je to ayahuasca, tak když jsem tam byl v roce 2011, jsem tam viděl ty v těch vizích, jak ten svět jako funguje a jak to celý jako je, to jsem říkal, wow, to je ona, teďka jsem strašně chytrý, jak to prostě víš, jak to jako, teďka vím, jak to prostě jako je, teďka prostě takhle to je, takhle to je, takhle to je, všechno to je frekvence, všechno to je zvuk, jo. A byl jsi toho plný. A byl jsem toho jako fakt, plný, že jsem každému, koho jsem potkal, tak jsem to chtěl prostě říct. Vyprávět. Jo? Ale tak jako v dobrým, ne? Ale v dobrým. No jo. Ale pak člověk samozřejmě, jak přibývají ty vlasy moudrosti. Vlasy moudrosti, jak přibývají, tak samozřejmě člověk zjistí, že některé věci nemusí být úplně pravda. A zjistí, že vlastně, protože jak se říká, no jo, tak tady ty astrální létání, jo, nebo víš, jakoby astrální to létání. Astrální svět. Nebo astrální svět a ayahuasca a různý formy těch meditací a houbičky a takovéhle věci, tak vlastně, že ti ukážou, jako, že ti jako něco ukážou, ale vážení přátelé, moje zkušenost je taková teda, je to fakt jako moje zkušenost, to neznamená, že to je zase pravda jako všeobecná, to bych si nikdy životě netvrdil jako říkat, že to je všeobecná pravda, to pouze je moje zkušenost, tak je to, že to je vlastně forma iluze.
Uh-huh. A na to jsem prostě si přišel. Na to jsem si přišel třeba před, jak dlouho je to? Já nevím. No, prostě před nějakou dobou jsem si prostě přišel na to, že to, co vám různě ukazují tady ty různý psychospirituální nějaký takovýhle jako záležitosti, tak vůbec nemusí být pravda. A snaží se, a ono se to, já bych to vysvětlil. No prostě zkrátka jednoduše, já jsem pochopil, že i to, co jsem zažil a viděl, může být pouze forma iluze, která se nezakládá na skutečnosti, ale na určitých pocitech a na emocích. A zjistil jsem, že vlastně opravdu není dobré tvrdit, že víme všechno, nebo že vím všechno a že znám veškerou pravdu. A o to víc se mi to otevřelo v tom, že chci znát jako tu, o to víc jsem prostě zvědavý. No, o to víc jsem zvědavý, jak to teda vlastně jako je. Protože člověk pochopí, že to je všechno iluze a že celý ten konstrukt je nějaká jako nějak jako vytvořený, nějak jako jo. Iluzorně, tak pak jako má tu tendenci se potom ptát, jako tak jak to teda jako vlastně funguje, že jo. A ta zvědavost je samozřejmě ta správná věc. Jo. No. A Marku, dokážeš připustit, že i to, čemu teď věříš, může být také jenom iluze? Naprosto. Člověk se prostě furt neustále vyvíjí a může prostě dojít jako já jsem tenkrát, nebo já jsem došel do toho stavu, kdy jsem si řekl, Ježišmarja, tak to je fakt jako iluze, je to nějaký jako astrál, tyhle věci, a vůbec to nemusí nic, jako jo. Tak samozřejmě i teďka v tuhle chvíli jsem přesvědčený o tom, že co teďka jako je, čemu teda věřím, tak může být taky nějaká forma iluze, jo, že to takhle může být jako vrstevnatý, ano. Proč ne? Ano, tak snad jsme pánovi to... Je to taková hra. Stačilo. Domy, zajímalo by mě, jak si nastavíš hranice s lidma. Mm-hmm. To byla otázka i na tebe. Ano. A jak byla jakoby na tebe formulovaná, se mi líbilo víc, protože to si, jakoby, já si to pamatuju, jo. Tam bylo slovo, jestli máš nějaký fígl. Jestli máš nějaký fígl na to nastavit, jako stavit si hranice s lidma. A tak jsem nad tím přemýšlela. Přemýšlela jsem, no. Mám fígl. Máš fígl? Jaký fígl máš? Hele, tomu fíglu si říká jakoby upřímnost. Jo, to je fígl, jakože máš takovýhle fígl a jakože nastavíš. Jo, tak to je zajímavý, že jakoby je to zajímavý, jako. Fígl, ale je to jakoby upřímnost. No, prostě, když tady je někdo, třeba nepozván. No. Nebo... Ne, on je takhle spokojený. No jo, no, on je fakt jako hustý teda, ale takhle. Ať si hraje na schovku. Si takhle hraje na schovávanou. Tak je dobré, jako samozřejmě citlivě, říct tomu člověku upřímně, jak se cítím v dané situaci, co mi je, co mi není nepříjemné, a tím si vlastně vymezuju nějakým způsobem ty hranice. Yeah. Jo, to tak, no. Zkrátka, máme to tak, že když se nám něco nelíbí, tak to dokážeme určitou formou tomu člověkovi sdělit, takže on to hnedka pochopí. Ano. Někdy to je takovou srandovnější, humornější, a někdy to je prostě, hele, mi se to prostě nelíbí. Ano. Závisí na závažnosti porušení našich hranic. Přesně tak, jako. Jo, no. Tak je to dobré, že tak... Dobré. A kdyby bylo něco v životě, co by si chtěla změnit, co by to bylo? Změnit? No, změnit. Jako ve svém životě? No. Asi nic? Tady se ptá paní. Teď mi nic nenapadá. Nic ti nenapadá. Pak tady byla taková jedna hezká otázka, proč jsme změnili pediatra? Ano, to jsme změnili. To jsme změnili své pediatra, vážení přátelé. Nezměnili jsme to z toho, jak se někdo může domnívat nebo říkat, jestli je očkování, neočkování a spousta dalších jiných jako věcí, tak tohle jsme neřešili teda vůbec, ale řešili jsme spíš tu lidskost. To znamená, že líbil se nám prostě jiný pediatr, který s naším miminkem, s naším Maximilánem umí mluvit úplně jinak. To znamená, že ho vnímá jako živou bytost a tak se k němu i chová. A ne, že se k němu chová tak, jakože to je prostě nějaký jako produkt a takhle nazdar, hotovo, čau, jdeme. Takže u nás hraje to teplo a ta lidskost, ta lidská stránka prostě na prvním, to je prostě u nás na prvním místě. A když to prostě ty pediatři někteří třeba nemusí umět úplně, nebo nemají ty vlohy k tomu, nebo ten cit, tu empatii, tak prostě tak jdeme jinam. Je to tak. Ještě to bylo hodně zapříčiněné tím, že jsme hnedka po tom porodu neměli jakoby hezkou zkušenost. Že to byla taky taková shoda okolností, že mi nebylo dobře, že jo, protože jsem měla nějaké zranění poporodní.
A teď jsem tam, musím si uklidnit, jak mi poslouchá. Jo, no, poslouchá. Musela jsem tam vlastně přijet. Teď jsme doma zapomněli nějaké ty papíry. Jako fakt jako víc věcí se semlelo a nedostali jsme vřelého, no ani se nedá říct vřelého, nedostali jsme ani jako slušného přijetí od té sestřičky teda hlavně. A ta návštěva pediatria dopadla tak, že se jako odcházela v slzách, protože prostě to období minimálně třeba 14 dní potom porodu je extrémně citlivé, nebo já jsem to tak aspoň prožívala. A už jsem tohleto jako jsem nedokázala přejít. Marek teda potom s nima komunikoval, což se mi velmi líbilo. A i to souvisí s těma hranicema, že to fakt slušně řekl. Té sestřičce nebo té paní doktorce? Obou dvou. Tak oběma to opravdu jako řekl, citlivě, upřímně, tak jak to je, že to úplně jako nebylo vhodné, i když jako je trošku smutné, že je potřeba tady tohle to vysvětlovat, když tam denně pracuju prostě s malými dětmi i s jejich rodiči. A na základě toho jsme si říkali, tyjo, tak to chce asi změnu. A díky zase jiným schodům ukálnostem jsme dostali a díky i známým teda upřímně jsme se dostali k jiné paní pediatričce a tam jsme spokojeni. Tam jsme hnedka přišli a při té první návštěvě, kdy paní pediatrička se tam vlastně na tom stole naklonila k Maximiliánkovi, chytla ho za ručičky a začala si s ním povídat, tak já jsem úplně z toho dojata. Tak nebylo co řešit, protože najednou vidíte, že ten člověk nedělá svoji práci, ale dělá svoje poslání. Tak tečka. Se rozbračíkuje taky blbosti. No tak je to normální, tak máš teďka ty hormony. No, hele, a hezky Maxim nějak hezky usíná, jak jsem mu řekla pohádku. Prosím vás, už nám nepište do komentářů ani e-mail nám nepište o tom, že houpeme našeho Maximiliána, protože, nebo že to je bungee jumping, taky se nám to stává, že nám přichodí takové různý e-maily, protože my víme, co, jakoby, co on má rád a on má rád i vzhledem k tomu, jakým způsobem přišel na ten svět, tak on má... On prostě má rád bungee jumping. On má prostě rád pohyby, on prostě je pohybový, on prostě, mu jsou 4 měsíce a už jakoby tady prostě lítal, takže on to skutečně má rád. Ano, no, má rád jako ten pohyb. Ano, takže... i naše jakoby babičky prvně, obě dvě, si říkali, jako, že jeho jako hodně houpem. Jako, ano, ano, že, ano, že by ano. Jim bylo jako osobně špatně. Ale pak, když byli v jejich náručí, tak to pochopili, že... Pochopili, že potřebují že, jakoby, že to úplně není jakoby normální dítě. Nebo říká, jakoby, ne, počkej, to říkám špatně, že jo? Nebo říká, že naše dítě není normální. Ale jako... No moje mamka, no to je jedno, to nebudu říkat. No to řekni, řekni to. No prostě taky museli pak houpat, protože ono to jako jinak nejde s tím. A to není jako, že by řval nebo tak, ale že on to prostě miluje. On prostě takže... miluje houpání, tak mu to neberte. Prostě má no. Fakt miluje houpání. Jo, ale teď už je to třeba lepší, ale... Prostě to je jedno, já nechci asi chodit do podrobností. Prostě ten, kdo k nám potom přijde, tak to pochopí, kdo se s ním seznámí. A ten, kdo se s ním neseznámí, tak nám napište, protože je to zbytečný. Třeba my ho teďka houpeme a on teďka nádherně, jste mohli slyšet, tak ho to strašně bavilo. On úplně u toho vydává takový úplně úžasný zvuky. Ano, on díská, no. Fakt jako, že a pak usne. A pak najednou usne. No. Takže jako je to takový, pro ně to naprosto takový, jako... A když ho necháte v klidu, nebo ho jen tak jako jemně, něžně jako na rukách, tak on prostě, jim se ten líbí, no. On dokonce fakt na to zvyklý, protože když byl ještě v bříšku, tak Dominika tady jezdila po takový té naší cestě, která byla úplně, která je v katastrofický, i v kontrakcích jezdila. Takže on prostě, on je s tím žitej. No. On je tady opravdu špatná cesta, jsme to říkali, že ten příjezd je opravdu jako něco. Jo, něco. Já se divím, jakoby, že nevypadl dřív ze mě, že tam takhle jako úplně, jako fakt jako hodně, víš? No, jako, hodně. Jakákoliv návštěva, kterou jsem vezla autem, když jsem se to naučila, tak byla překvapena z toho povrchu našeho tady. Jak, no, čemu bys to přirovnal? Tady k tomu bych přirovnal k nějakému jako, tak čemu bych to přirovnal? Jakému divokému koni? Nebo bíkovi? No, to jako když jedeš jako na kajaku a třeba takhle jako jedeš po těch peřejích, jako.
Bude na raftu prostě. Jo, no, když si, no prostě jdete čtyřkolkou po fakt jako takový ty testy těch aut, jestli to auto přežije, tak takovou tady máme cestu. Ano, takže Maximiliánek to prostě přežil, když byl v bříšku a teď to občas zažije. Ale to samozřejmě my to přeháníme, my ho nehoupáme za stolik. Ono, ta kamera to taky může dělat, že jo? Ano, ta kamera se totiž houpe. Ano, ano. Takže tak, no prostě. Tak. Uzavřeme toto téma. Hele, jakého známého člověka by ses přála pozvat do hovoru? Tady je taková otázka. No, to je taková otázka, jako jakého známého my nejraději. Můžu mluvit i za tebe? Můžeš mluvit i za mě. Zveme ty neznámé lidi. Takže jakoby bych to trošku přeformulovala, tu otázku. Netoužíme teď úplně po někom známém, i když někteří známí lidi jsou zajímaví, ale mnohem více preferujeme lidi neznámé, kteří mají nějaký inspirativní příběh nebo nějakou životní zkušenost, která by mohla inspirovat ostatní. Nebo pobavit, nebo zahřát u srdce a tak dále. Takže to máme mnohem radši. Ale samozřejmě máme rádi i známé lidi. Není to tak, jakoby, že bychom jakoby tak, lidi dělili. No vlastně ono, proč se to vlastně dělí na známý a neznámý? Já to taky tomu nerozumím. Každopádně my, když jsme začínali rozhovory, což skoro budou za chvilku 5 let, tak jsme fakt chtěli poznat prostě z různých sfér a z různých jako škál jsme chtěli poznat prostě lidi. Jaký opravdu jsou. Jsme totiž do té doby neznali. My jsme do té doby neznali. Tak takový ty lidi prostě, který tak nějak mluví různě, různými, v různých přesvědčeních, takže takový my jsme chtěli jako poznat vlastně v době té pandemie a najednou člověk zjistí, že se to všechno testí jako s těma cestovatelema, tak se to točí furt jako v jednom kruhu do kolečka. No a my jsme prostě přišli na to a zjistili, že nám obrovskou radost, ale dělají lidé, kteří jsou takový jako pokorní, takový jako čistý, jako opravdu uvnitř jako čistý, jako takový celá z nich to teplo a laskavost a tadyhle si něco pěstujou, tady si něco budujou, tady někdo má nějakou farmu a něco si vyrábí. A tohle si myslím, že v téhle době je velmi jako důležitý. Ano, já bych jenom dodala, že to není tak, že by ti jako známí lidé tohle jako neměli. Jasně. To tak teďka trošku vyznělo. Mm-hmm. Ale je to jiný a je to takové jakoby ryzejší, když natáčíme s člověkem, který třeba nikdy neseděl před kamerou. Právě. A s člověkem, který je známý, protože ten člověk už to trošku má jako, no já to prostě řeknu, jak to je, takovou říkanku, to tak prostě je, když hodně mluvíte, často mluvíte o těch tématech, tak už to umíte mluvit, víte ten příběh od A do Z, co chcete říct a tak dále. A tohle je takové jako jiné a vlastně pro nás i těžší. I pro toho člověka, co je za tou kamerou, i před tou kamerou, protože před tou kamerou je poprvý a za tou kamerou my to, tím pádem ta větší zodpovědnost je mnohem větší jakoby na nás, to vést ten rozhovor, protože člověk, který je známý, tak už většinou umí mluvit, umí pobavit lidi a tak dále, takže pro nás je to i větší taková vlastně výzva tady s těmi neznámými lidmi je vlastně oťukat, aby se nebáli, aby k nám přišli. Teď úplně skoro každý říká, jako, jak je hrozně nervózní předtím, než to tady zcvaknem, tu kameru. A je to i za nás i taková zodpovědnost vlastně, aby se mu to nevymstilo, že jo? Protože potom ty komentáře a tak dále, co si budeme dneska povídat v téhle době, i když my jsme strašně vděční, že následujete vy, laskaví lidé, a z 99,9% jsme šťastní, že ty lidi berete. Takže za to jsme taky rádi. A nejenže usíná Maximiliánek, ale i Anička ve stínu dalekohledu. Ve stínu teleskopu Anička tam hezky pěkně usíná. Prosím vás, ty rozhovory, nebo to, co my tady děláme, tak to neznamená, že takhle jako, jakože takhle zmačkneme tlačítko record, nahrávat a pak zmačkneme další tlačítko, nahráme to na YouTube a tím naše práce skončila a vlastně jako to je strašně super, je to strašně jako jednoduchý, takhle to vlastně nefunguje. Spousta lidí, my jsme se teďka tady o tom bavili s jedním člověkem, když tady u nás byl, tak jako ono to tak jako může vypadat, že to je strašně jako jednoduchý, ale není. Jo. Musíte toho člověka vlastně oslovit, teďka nějaký management kolem toho je, dostat ho sem vůbec, aby sem přijel a teďka i ten management tomu ho sem
vůbec dostat, protože ta cesta a všechny ty, to i vzhledem tomu, kde my bydlíme, je docela náročný někdy, i toho člověka sem dostat. A potom vlastně jakože mít, připravit se na toho člověka, takže nějaký čas věnujete tomu, abyste toho člověka nějak si jako oťukali vlastně v té virtualitě, nebo vlastně, že jo. A pak následné to, že s tím člověkem potom jako mluvíte, aby se uvolnil, vytvoříte podmínky pro to, aby vlastně to bylo takový hezký a tak, takže ono to není to jako jen tak, že teďka jako tady něco nahráme, zmačkneme to a hotovo. Tak jenom to tady říkám, protože třeba si to pak mnoho... Pak ještě ta postprodukce a toho postprodukce, povídání. Stříhání jo, a vlastně spoustu věcí kolem toho je. Takže jenom to chci říct, že to opravdu není úplně tak, není to jako zas tak úplně jako snadný, ale my to máme prostě rádi a máme rádi tady ty věci, protože prostě to, protože nás to nějakým způsobem prostě obohacuje a je to prostě super. No. Že potom, když se to podaří a vlastně podaří se to všechno jako takhle hezky sladit a tak to potom opravdu stojí za to a je to prostě super. Když to pak ocení i jako jiný lidi, tak je to potom taková ta přidaná hodnota, že jo, super, tak je to takový fajn. No. Ano. Pak nám přišel e-mail dlouhý. Ty už jsi to s tím pánem vykomunikoval. Uh-huh. On pochopil, jak si to myslel. Uh-huh. Ale říkali jsme si, že bychom to mohli říct i takhle na kameru, tu otázku, která přišla teda osobně, protože je to téma, na které se často lidé ptají, uh-huh. nebo když to tak jako jenom prohodíš v nějakém rozhovoru, tak k němu mají nějakou výtku. Jo. Tak by bylo možná fajn to trošku víc vysvětlit. A teď už teda o co jde. Jde o to, že ty říkáš, ano. Že některé fyzikální zákonitosti, které na této zemi máme, tak nejdou změnit. Ano. Jo? A ten pán se vlastně ohradil, že to není tak úplně pravda, že přece ho napadl příklad Klemence Kuby. Z Kuby, nebo jak se jmenuje? Ne, Klemens Kuby. Klemens Kuby. No, jak tak, no. Klemence. No, prostě pána, který začal chodit, i když měl přerušenou míchu. Jestli si to pamatuju dobře. Jo. Já vím, že Jarda o tom vyprávěl. A nebo, že jo, jsou taky příklady, kdy někomu dorostlo něco, co nemělo, třeba další zuby, nebo ruka, nebo něco, tak to si přece odporuje, co ty říkáš. To je něco jiného, že jo? Jo, to je prostě myšlenkou, ty můžeš ovlivnit svoje tělo a vytvářet si nějakou svoji realitu. Ale tady ten konstrukt, který je, já tomu říkám prostě konstrukt, asi nemůžu pomoct, třeba se to nikomu nebude líbit, nevím, tak to prostě změnit jako nejde. Jo, máme tady, ty nemůžeš, nebo podle mě teda, a je to můj názor, a samozřejmě můžu se taky v něm mýlit a nemám s tím problém, když někdo prostě přijde a ukáže mi to, že to prostě jde změnit, nebo že to jako umí, tak já pak řeknu, že jsem se mýlil, fakt s tím nemám problém. Ale fakt se domnívám, že myšlenkou nebo vůlí nelze změnit třeba, nevím, barvu slunce ze žluta na modro a nelze změnit tady něco, v čem my žijeme a změnit prostě tím tak přírodní jako zákonitosti, které nás vlastně formují a které tady ucelují tady to celé jako dohromady. Jo. Tak to prostě jako podle mě jako nejde. Vy si můžete vytvářet v té své realitě cokoliv, co chcete. My si tady můžeme manifestovat, že chceme tady mít maringotku, mít nějaký hezký pozemek a mít tady prostě nějakou hezkou říčku nebo potůček, který tady je a různě si to vypsat a různou formou si to manifestovat pomocí svých myšlenek a pomocí něčeho. Ale tím to vlastně jako končí. Jo, my už ono to možná třeba zní jako zvláštně, ale v té své realitě já můžu měnit tu realitu, ale dál už to, v čem probíhá ta naše realita, tak to změnit jako nelze. Uh-huh. Souvisí to s další otázkou, uh-huh. jestli věříš Boha. No a to je právě ono. To je právě to, že je tady, dle mě, je tady nějaký inteligentní cosi. Někdo tomu říká Bůh, někdo tomu říká stvořitel, někdo tomu říká jako zase, jo. Tak podle mě tady něco takového inteligentního je. A ten otisk toho inteligentního je vlastně jako ve všem.
A ten to tady vlastně jako nějakým způsobem to tady jako tady mezi náma jako, jako je a vytváří se to tady. Takže věřím v to, že tady je něco takového inteligentního, co nás přesahuje. Šéfik. Jo, co nás jako přesahuje. Takže to, v to já věřím. Jo. Ale už nevěřím v to, že ty silou vůle můžeš změnit jako zeměkouli třeba, nebo zemský jádro můžeš změnit na jako, pokud existuje teda, jo, tak změnit jako na rovinu, nebo udělat z toho trojúhelník, nebo čtverec. Nebo slunce, aby bylo modrý. Nebo slunce, aby bylo modrý, nebo aby bylo hranatý. Tak to prostě, jako tou vůlí, to prostě skutečně, jako, ještě jsem nezažil nikoho, kdo by tohleto mi ukázal, že to jde. Mm-hmm. A samozřejmě my tady máme nějaký kolektivní vědomí, ale tohle kolektivní vědomí je součástí tady tohohle toho našeho toho prostoru, toho konstruktu nebo jakýsi třeba toho snu, třeba jestli to tak nazveme, který jako je jako nějakým způsobem jako takhle jako danej. Takže ano. Tak to vnímám já. Tak doufujeme, že už to bylo konečně vysvětleno, tak aby to bylo pochopeno. Jo. Marku, otázka na tebe. Co si myslíš o svobodné vůli? To není otázka jenom na mě, ale to je i otázka i na tebe, protože často nám to píšete. Často nám třeba píšete i pod různá videa, do komentářů, do e-mailů, na Facebooku, na Instagramu, že jako co mají dělat s tím, když s tou teorií nebo teorií, s tou tezí toho, že je nějaká svobodná vůle a že teda, že je všechno daný, co mají s tím dělat a když to není daný, tak co s tím mají dělat? Tak je to daný, tak je to daný nebo to není daný? No. Máme svobodnou vůli nebo nemáme svobodnou vůli? No. No, povedej. Jak to teda je, Marku? Já mám takovou svoji vlastní jako věc a to je to, že když prostě jako dělám ty věci od srdce, cítím to tak, tak je to ta správná cesta, po který prostě mám jít. Uh-huh. A ta cesta klidně mohla být daná. Uh-huh. A když prostě jsou věci v nesouladu a všechno se děje tak, aby to nebylo, tak prostě to samozřejmě vnímám jako impuls a signál k tomu, že to není ta správná cesta, po které bych měl jít. Jo. To, jestli to je daný nebo není, v tu chvíli jako neřeším. Až samozřejmě takový ty věci, jako že se díváme jako na film a jsme pouze jenom jako ti, že jsme pouze ti herci, kteří se už dívají vlastně na ten vyrobený film, ve kterým oni hrajou. Je sice jako hezký, je to fajn, třeba před 4 rokama nás to s Dominikou, nebo nás to jako hodně bavilo tady to, ale vlastně jako já mám pocit, že jakmile teďka máme Maximiliána, do toho teďka teď řešíme ještě stěhování a spousta dalších jiných věcí, tak tyhle věci jdou úplně mimo mě a se strašně omlouvám. Ale vlastně nejde to pro mě vůbec důležitý. Ale chápu a Dominika to třeba teďka řekne, že pro někoho to může být třeba důležitý. Mm-hmm. Hm? No já říkám, že to je důležitý kvůli tomu nadhledu. Mm-hmm. Víš, nebo celkově postoji k životu. Ano. Ale jakmile si ho jednou jako utvoříš, ano. Nějaký ten svůj názor, ano. Třeba pro mě je hlavní nějaké vědomí toho, že je tady něco, co mi přesahuje, nějaká síla, že tady jako pro mě osobně tady funguje danost, ale já nevím, jak je to daný, takže je to úplně jedno, prostě používám svoji vůli, používám svoji svobodu, záměry, plánujeme s Markem a tak dále. A jakmile tohle mám vydefinované, tak žiju a už se tím nezabývám. Právě, protože chápete, když já řeknu, no je to daný, je to všechno daný, tak vlastně bych nemusel vůbec nic jako dělat. Prostě nechat jako sedět jako na gauči, sedět jako takhle. Já to je nepochopení. A prostě jasně, ale spousta lidí to může takhle chápat právě. Jo, a vlastně jako nic nedělat. Ale o tom to vlastně vůbec není. A my jsme takový, nebo aspoň já jsem teda takový, že já rád věci jako si takhle jako hezky jak se tomu říká, hraju si. Plánuju si, vytvářím si. Jo, a tohle mě baví. A to, jestli to je daný nebo není daný, tak to v tu chvíli vlastně už jako úplně neřeším. Takže jsem vlastně jako neodpověděl, ale... Já myslím, že jsi odpověděl. Jo? No. Tak fajn, tak jo. Tak jsem odpověděl. Tak jsem, Dominika říká, že jsem odpověděl, tak jsem odpověděl. Já myslím, že odpověděl, ne? Co? Ještě teda dodám, to přijde ve výsledku, ano, já jsem to tady říkal během toho našeho krátkého povídání, že to je nějaký jako sen, nebo tak tomu jako přistupu, že to může být jako jo. Sen, jo.
A tak je to prostě sen, no tak tady nějak jako všichni jako sníme, každý z nás jako sní, a tak je to taková forma jako zábavy a hry a já si myslím, že to spíš slouží k tomu, to zvědomit si, jestli to je teda daný nebo není, k tomu, aby jsme se prostě odprostili od takových nějakých, jako víš, toho té vážnosti. No. No a to říkáš hezky, ale to říkáš jako velmi dobře. Mě zase... Jo, s tím souvisí otázka. Tak já ti prvně položím ano. A pak řeknu, na co jsi mě teďka navet. A dobře, tak. Nebo já to prvně řeknu, já to pak zapomenu. Jakože mám pocit, nebo dneska mi přišlo na mysl, že máme hrozně rádi drama. No to lidi mají rádi drama, ano. Jo. To teďka třeba, co se rozjelo tady s tím... Se vším. Hele, no. Ale teďka tu otázku teda, jo? Ono to možná trošičku taky s tím souvisí. Mm-hmm. Je to zase intimní, zase Marka slečem do naha. Omlouvám se ti, Marku, lidi to prostě chtí vědět, já za to nemůžu, já to jenom řeknu. Ty jsi tady minule mluvil o té adopci. Ano. A velmi se to líbilo. Ano. Jo, jako fakt se to líbilo, řekl jsi to hezky. Dobře. A nějaká paní nám napsala e-mail, že má holčičku a že ji má adoptovanou. Uh-huh. A teďka řeší, jak jí to říct, kdy jí to říct. Jo, je to celkově, jsem ráda, že jsi o tom tady promluvil, protože je to fakt téma, o kterém se úplně nemluví. Uh-huh. A jsou kolem toho takový, jako tanečky se hodně dělají. Tak jestli můžeš říct z pozice toho, že ty jsi byl vlastně ano, v té kůži. Ano. Ty jsi tady o tom ještě třeba asi úplně nemluvil, ale já vím, že jsi to neměl v dětství, vždycky úplně jako jednoduchý. Jasně, xenofobie. Ano, nejenom. A takže, jestli bys třeba mohla ty paní poradit? No jasně, já poradím. Jestliže máte to malé dítko, tu holčičku, tak ona je dokoliv jiný, kdo si prochází něčím podobným, tak asi je dobrý, nebo dobrý, z mý zkušenosti je dobrý, když to tomu dítěti řeknete co nejdříve. To znamená, jako v momentě, kdy uvidíte, že to dítě vlastně jako hodně vnímavý ke svému okolí, že jako rozumí tomu, co mu říkáte a spojuje si to, tak... Nebo se může i samo zeptat. Nebo se samo i může zeptat, což já jsem taky dělal, tak ono je opravdu dobrý a tomu dítě to prostě jako s otevřeným srdcem a i klidně s radostí, protože to je radost vlastně, tak tomu to jako říct a ono to jako pobere úplně v pohodě. Já jsem to pobral taky jako v pohodě. Mm-hmm. Jo, jako, jo, takže ono a můj táta třeba na tohle to bylo jako dobré, jo, že vždycky, no co ty kubánče, jo, a tak prostě, takže ono opravdu prostě ten humor a otevřenost ta radost, tak to je to, co ty děti nejvíc, nebo aspoň já, když jsem byl malinký, si to pamatuju, opravdu si pamatuju věci třeba od svých 2,5 let si opravdu skutečně pamatuju věci, fakt. Takže... No, máš dobrou dlouhodobou paměť. To je nám všem tak, jasný, kdo to sleduje od začátku, toto povídání. Já jsem to bral naprosto v pořádku a v pohodě a vlastně i s radostí. Jo. A ono, když tomu dítěti to potom řeknete třeba, nevím, někdy prostě v 10, v 12 letech, kdy už prostě je takový, co se to často právě stává vlastně, jo, tak... Nejlepší to říct v pubertě. No, to je úplně nejlepší to říct v té pubertě, no. To právě neříkejte v té pubertě, to říkejte právě samozřejmě jakoby v tom nějakým tom věkovým rozmezí třeba 4 až třeba 7-8 let, no, jako to úplně nejlepší prostě, no. Podle mě teda z mý zkušenosti. Protože pak se vyhnete právě takovým těm zbytečným otázkám a zbytečným emočním situacím, citovým, který budete muset jako řešit. Takže za mě a z mý zkušenosti je to říct prostě co nejdřív a s otevřeností, radostí, humorem a je to naprosto úplně jako super, protože to dítě nemá jinak jako šanci reagovat než jako tak, jak vy mu to říkáte. Ono vlastně jako to je odraz z vás, takže takže tak. Super. Dobrý? Jsem ráda, že jsi odpověděl. Ještě mám jednu. A nevím, jako by... jestli chceš štít. Jo, tak povídej, no.
jak, jestli znáš svoji biologickou rodinu tam? Tohle, jo, to neznám, neznám. A jestli jsi taky někdy chutí hledat, protože to je ve všech těch filmech, jak prostě víš ty. Já ten příběh mám, jako samozřejmě on je takový jako delší, ale já jsem své rodiče, teda ty biologické, jsem samozřejmě nikdy neviděl. A ani nemám, jako nikdy jsem neměl v sobě tu jako niternou potřebu, nebo že vím, jak ty věci jsou, tak jsem neměl nikdy tu niternou potřebu vlastně je vidět, nebo hledat, pátrat. A byl jsem spokojený tak, jak jsem. Jo, byl jsem spokojený tak, jako kde jsem a kde vyrůstám, jak žiju a proč žiju a tak. Takže jsem neměl nikdy v sobě tu niternou potřebu jako teďka se zbalit a hodit na Kubu a hledat tam prostě svýho biologického otce nebo chodit tady po Čechách a hledat svou biologickou maminku. Takže prostě jsem to bral, přijal jsem to tak, že ty věci tak skutečně jsou a to, že to tak prostě jako je. Mně se tohle na tobě líbí, no. Podívej, já jsem od malička, tak já jsem si opravdu vyrůstal jako v dobré rodině, jako mám, sice můj teďka ten tatínek, který jsem měl, tak ten už umřel, takže ten nežije. Mám jenom mámu, která teďka v tuhle chvíli cestuje po světě, teďka v Indii, konec konců, což je taky zajímavý. Takže se navzájem takhle inspirujeme, máme to jako hezký a jsem za to strašně rád a vděčný. Babču cestovatelku. Je to super, jako jo, takže to, já jsem naprosto jako spokojený. No. To je super. A mám ještě jednu otázku. Teď je to hezky souvisí jedna s druhou. A to je ta otázka, jestli jsi šťastný s tím, jak teďka žiješ. A ty jsi šťastná s tím, jak teďka žiješ? Hele, počkej, první no, ty odpověď. No, tak povídej, jestli jsi šťastná. Jo, jsi šťastná. Jo. No, já jsem taky šťastná. Ne, jako... Tak já mám rád, tak můžeme asi odpovědět jako stejně, a to je to, že jsme rádi tak, jak to máme. To znamená, že my jsme si přáli mít nějaký svůj jakoby, domeček, nějaký svůj jako malý domeček, ač teda je na kolečkách, přáli jsme si prostě mít tady malýho Maximiliána, to je teďka to největší štěstí, který tady je. A takže vlastně jako my si takhle jako plníme svoje jako svoje sny, které se nám prostě jako takhle postupně jako chodějí různě. Ano. Jako, no. Tak si myslím, že to je v pořádku to jako to realizovat a jít si za tím, kam nás to jako táhne, no. Tak tohle nás činí, si myslím, nebo i mě to teda to činí jako šťastným, že když mám nějaký plán nebo nějakou vizi, takže se to prostě hezky jako střílí. Hezky se to střílí se tady, no. Takže se to hezky takhle vlastně jako podaří všechno zrealizovat, vytvořit. Jo, už máme teď maringotku, terasu, přístavbu, Maximiliána, dva pejsky, teleskop, kočičku, jo, a třeba příští rok to zase bude úplně jako jinak, jo, to máme zase, že budeme už jako jinde, tak tam budeme mít prostě ovečky a včely chceme zkusit si pěstovat chovat, prostě mít tam, chováš se, no, máš tam ten, máš sdílet tam, prostor se včelama. Se včelama a tak, a mě to strašně třeba jako lákalo, já mám rád, já mám spoustu v sobě jako snů, ano. A takových jako různých představ, který bych rád chtěl realizovat. Ano. Takže mě dělá šťastným to, když se to postupně i pomalými kroky realizuje. Tak to jsem za to vždycky pak jako rád a pak se můžu ohlídnout a říct, jo, super, tak prostě se to všechno povedlo a jsme za to rádi a můžem zase jít dál. Souhlasím. Jsme šťastní, ale jsme stále na cestě. Tak, přesně tak. A víme, že nic nevíme. Ano, tak to je závěr našeho povídání. Tak jo. Děkujeme moc všem, kteří nám věnovali ten čas a dívali se nebo poslouchali toto video. A mějte se moc hezky. Mějte se krásně, buďte na sebe hodný, mějte se rádi a s dobrou náladou zase v neděli. Zase s nějakým hostem. Tak jo. Ahoj. Ahoj. Thank you.